Takže čau, vítám u této mafiánské hry, mafie. Budu natáčet všechny partitury, takže můžu na to. Původně. Teď mě dobře poslou. Musíme se třást ty hajzly za náma. Jestli to nedokážeš, tak je s náma amen a s tebou Jedeme. na Šlápni na to. Jo, narazili, dobré, dobré, dobré. Jdem. Do tramvaje, dobré. Do prdele, je s náma konec. Není. Je to tam. Dobrá práce, kamaráde. Teď nás zavezeš do Salieriho baru. Já ti budu ukazovat, kterým Ale to směrem to vím. je. Jej, ještě že tak. Tramvaj. V 5. století, nevím jestli ještě, jestli už byly tramvaje. Tramvaje, nevím jestli byly teda. Týpek tam se říkal, ježiši. Co to bylo? No tak mimochodem natáčím přes Brandy kanál, no si můžete povšimnout na vrchu. A to tam ukazuje, myslím. Také si můžete povšimnout v pravém horním rohu taký kompas, který nám ukazuje, kolik máme ještě času, ale já si myslím, že to stihneme v pohodě. Airport? Co to znamená airport? Tak jdeme. Pane bože, pozor! Pane bože, pane bože. Teda trůbení, to je teda trůbení, že? Ježiš. Na. Jdem pospátku, jdem až, jdem pospátku. Ježi, ne, dobré. Dobrá. Kudy to jedeš? Ježi, kurde, jdu dobře. No, tak. To bude ta křížovatka, nebo jak se tomu říká. Imperský. Červená. Ono to ví, že tam má jeden, tak to hned přelpo na zeleno. No to vidíme, jsme VIP. VIP people. Tady ten nesmím rozbit. Na. Dobré. Taxík. Jaký prostřílený taxík. Uhněte, jedou VIP people. VIP lidé. Pro ty méně zdatné anglička, angličtináře. A jsme tu. Jsme tady. Salieri's bar. No, tady jsou ti dva týpci. Já vám tu animačku tady nechám, tady, tak se podívejte. Sám skočí za panem Salierim. Pro tvoji odměnu. Tak jo. Díky za pomoc. Měj se.
To máš takový kuřák, jak si můžete povšimnout. Povšimnout si můžete. Asi více rojky, nebo jak se tomu říká. To je frňák. Horší jak můj spolužák. Srdíčko, srdíčko. Lemaky samé. Pan Salieri ti děkuje, stejně tak jako já a Pauli. Tady ti posílá nějakou kompenzaci za škody, které ti vznikly na autě a za tvoje služby. Jo. Určitě, díky, že pana Salieriho pozdravuju. Pan Salieri ti taky vzkazuje, že je ti moc zavázaný. Kdybys někdy něco potřeboval, můžeš kdykoliv přijít, protože pan Salieri nezapomíná na přátele, který mu pomohli. Kdybys měl zájem, možná bychom pro tebe měli ty práci. Za slušný peníze. Dobrý chlapi jako ty bereme vždycky. No jasně. Jasně, budu o tom přemýšlet. Fakt. Ale asi už budu muset jet. Dát dokupy káru a tak. V pořádku, chápu. Nech si to projít hlavou. A je ti jasný, že tahle příhoda je mezi náma? To je jasné, běž a nabonzovat. Měj se. Když jsem rozbalil pytlík s prachama, málem mě vomili. Bylo tam zatraceně víc než jen na opravu. Stejně jsem ale ani na chvilku neuvažoval o té nabídce. Nechtěl jsem se zaplít s nějakýma grázlama, ať mají prachu, kolik chtějí. Lepší být chudý a živej, než bohatý a mrtvej, že jo? Nechal jsem opravit káru a snažil se na všechno zapomenout, jak to nejrychlejc bude. Ale jak vždycky říkala moje máma, cesty páně jsou nevyspytatelné.